vole. Proč ti bude držkovat, ty vole? To je čurák. Ten dědek neví, že je na hlavní. Ježiš, to je čurák, ty vole, to není možný. Otvírá dveře a žve. To není dědek? Je. Ten dědek vůbec neví. Je lesby. Tady si teda nevím, že tady je. Ale tady s tím, vole, ale tady je stopka. Ale tady je stopka. Ježiš, nezastavuje, tady je stopka. Šurák, vole. Já to chápu, takže můžeme jít tady. Jako ne? Nevím. Jako já nevím, abych to chápal. Mně se zdálo, že jo, ale nevím. To chápal, takže jako prostě pojedu tady tudy a mrdám vás. Mám zelenou, chlapče, kde se to mě tady puštil. Ekonomické český Budějovice. Strojírenství. Stavitelství. Aby byla prezentovatelná v práci, že ano? Tedy já jsem teprve teď. Ježíš, idiot, ty vole. Ježíši Maria. Love you.